Připravili jsme si pro vás krátkou ukázku, jak v ISKP 21+ podat žádost o podporu na vybudování dětské skupiny. Ukážeme si, jak žádost vyplňovat. Video slouží jako základní náhled a nebudou vyplněna všechna pole, ale vždy pouze jejich část. Z tohoto důvodu doporučujeme používat detailnější pokyny, které naleznete na stránkách sfcr.cz. Tak pojďme na to. Po přihlášení do ISKP 21+, na úvodní straně klikneme na tlačítko Žadatel, Nová žádost, vybereme příslušný operační program a vybereme výzvu, v našem případě výzvu 061. Dostaneme se na obrazovku Základní údaje, kde doplníme název projektu a doplníme, zda bude podepisovat pouze jeden signatář nebo všichni. Na kartě Projekt doplníme název anglicky. Anotaci doplníme dle automatického předvyplněného textu. A doplníme předpokládané datum zahájení a předpokládané datum ukončení. Dále doplňujeme režim financování. Pokud vyplňujete za obec, kraj či příspěvkovou organizaci, vyberete zálohové financování ex ante. Obrazovka Popis projektu obsahuje již automaticky naplněná data, která je možné upravit nebo doplnit. Ukážeme si příklad na popisu realizačního týmu. Na obrazovce specifické cíle nic nedoplňujeme, ale musíme sem alespoň kliknout, aby došlo k aktivaci obrazovky indikátory. Na obrazovce cílová skupina doplníme pouze stručný popis cílové skupiny, který by měl obsahovat informace o identifikaci cílové skupiny, její velikosti a struktuře, popis potřeb zapojení a posouzení potenciálu cílové skupiny uplatnit se na trhu práce. Na obrazovce indikátory se zobrazí seznam indikátorů stanovených v textu výzvy. Klikneme na indikátor, který chceme vyplňovat. A vyplníme příslušné jednotky. Datum cílové hodnoty. Doplníme také popis indikátoru a uložíme. Toto je nutné udělat u všech zmíněných indikátorů. Na obrazovce specifické datové položky musíme vyplnit počet podpořených osob původem z Ukrajiny a celkový počet podpořených osob. Na obrazovce horizontální principy vidíme dva typy principů, u kterých je nutné doplnit jejich vliv. Doporučujeme cílené zaměření anebo pozitivní vliv. Tím se nám zaktivní pole popisu, které vyplníme. Na obrazovce umístění vybereme místo, kde budeme projekt realizovat. Na obrazovce subjekty projektu doplníme, jaký jsme typ subjektu vyplníme identifikační číslo a pomocí tlačítka validace se nám naplní data do tabulky. Níže doplníme, jaký jsme typ plátce. Na obrazovce adresy subjektu se nám automaticky data naplní oficiální adresou sídla. Přidáme adresu místa realizace následovně. Přes nový záznam
Doplníme název obce. A poštovní směrovací číslo. Poté uložíme a tím se nám aktivní níže typ adresy, vybereme adresa místa realizace a šipkou přesuneme. Na obrazovce osoby subjektu se zobrazí statutární osoby žadatele a kontaktní osoby, které jednotlivě rozklikneme a doplníme záznam o osobě. Jméno, příjmení, číslo mobilního telefonu a e-mailovou adresu. Na obrazovce aktivity vložíme veškeré aktivity, které budeme vykonávat. Níže doplníme jednotku a počet jednotek. Zde máte ukázku Excelové kalkulačky, kde si můžete také počet jednotek doplnit a dle toho je doplnit do žádosti. Po doplnění všech aktivit vygenerujeme rozpočet. Tímto se nám do rozpočtu naplní všechny data automaticky a nic dalšího nedoplňujeme. Na obrazovce přehled zdrojů financování klikneme na tlačítko Rozpad financí, čím se nám zaktivní obrazovka Finanční plán. Na obrazovce Finanční plán máme předvyplněná data, která je možné si zkontrolovat v kalkulačce. Po vyplnění kalkulačky se nám na druhém listě automaticky vytvoří finanční plán, který je možný si zkontrolovat s finančním plánem žádosti. Na obrazovce čestné prohlášení zaškrtneme checkbox, že souhlasíme s čestným prohlášením, a uložíme. Na obrazovce dokumenty nahrajeme povinné přílohy. Pokud nevyplňujeme za zahraniční právnickou osobu, ani pro nás není relevantní svěřenecký fond, je pro nás povinná jen příloha dokladu o právu užívat prostory. Ukážeme si, jak nahrát přílohu. Vyplníme název dokumentu a níže nahrajeme přílohu. Před finalizací žádosti je nutné žádost zkontrolovat. Na horní šedé liště zmáčkneme tlačítko Kontrola. Pokud tam není žádná oprava, můžeme žádost finalizovat. V jiném případě musíme chybná data opravit a poté je možné finalizovat. Pokud máme žádost finalizovanou, je nutné ji podepsat. Proto nám slouží obrazovka Podpis žádosti. V obrazovce Podpis žádosti se nám zobrazí k podepsání tisková verze žádosti. Tlačítkem Vytvořit podpis vložíme elektronický podpis. Po podpisu žádosti je možné ji podat. Tlačítko Podání nalezneme na horní šedé liště. To, že byla žádost podána, poznáme tak, že nám bylo přiděleno registrační číslo projektu. A tímto je celá žádost u konce. Poté už jen čekáme na zhodnocení samotné žádosti. V případě technických potíží s ISKP 21+, naleznete na stránkách sfcr.cz hotlineu, kde vám naši kolegové rádi poradí. Pokud budete mít nějaké otázky, co se týká formálních náležitostí žádosti, jsou ve výzvě uvedeny kontaktní osoby
A nebo také na stránkách sfcr.cz je fórum, kde je možné tyto dotazy prodiskutovat.